Dámy a pánové, dneska si odpálíme tohle krásné letadlo s těmhle s těma všema rachejtlema, máme jich tu ještě mnohem víc, takže vydržte do konce, tohle bude brutální. Tak jo, my jdeme na to. Ty vogos! Dneska tady máme tyhle krásné házedla a jsou upraveny tím, že mají ze spolu ten krásný raketový motor, který máte tady, a mělo by to vypadat tak, že to zapálíme a tohle to udělá a poletí dopryč. Uvidíme, jestli to tak bude vůbec fungovat. Tamhle máme kameru, já si myslím, že to nemusíme zdržovat a můžeme jít pálit první letadlo. A my utíkáme radši pryč. Ty krásu! Tak to bylo brutální. Tohle jsme opravdu na první pokus nečekali. Já jsem úplně nadšený, to je brutálně dobrý. Tak jo, dáme se ještě jedno. Mezi tím, co tady odpalač připraví další raketový motor. Já vám vysvětlím, jak to funguje. Vlastně tady máme raketový motor z rachejtle, oddělali jsme tu výbušnou část, aby to nezničilo to letadlo. Vždycky jsme sem přilepili jedno, tady máme izolaci z alobalu, protože vlastně to teplo by zničilo ten plast pod tím, takže ten alobal trochu odvádí to teplo a rozvádí ho po celém tom těle a vlastně to teplo se střebává tady do okolí a jelikož je minus 5, tak to docela funguje. Nicméně, my tam ten dát další raketový motor a zkusíme, co to udělá. Poleč pálí, jde na to hoří, super. Ty vogos! Tamhle to doletělo, to bylo brutální. Ty vogos! Vidíme, že letadlo furt existuje. V neporušeném stavu, jenom na tady docela velký bordel z těch splodin, ale to nám až tak nevadí. Jsme rádi, že furt ta izolace funguje. V podstatě se rozstavila jenom ta horní vrstva izolepy, ale ta izolace funguje perfektně, takže tohle je stále neporušen, to jsme strašně rádi. A my teď jdeme dát další rachejtla a tohle jsou pískací tentokrát. Dámy a pánové, odpalovač tam pokládá další letadlo s tou pískací raketkou, uvidíme, co se stane. Už nám hoří, my se zdálíme. Tak, to byl docela fail. Podíváme se, co se stalo tomu letadlu. Aj, tady vidíme narušenou strukturu, tady to trochu vyrvalo trochu toho plastu. Já jsem zatím rozdělal raketu Tomahawk z toho na takovýhle jen motor. Tadyhle je výbušná část, ale nám to nevadí, mohli bychom ji vysypat, ale my to takhle necháme, protože ta výbušná část vlastně vyletí předkem, takže by neměla nic udělat, neroztrhá to tu raketu, protože je strašně slabá ta výbušná část. Takže si to můžeme dovolit. Teďka to přiděláme sem na naše letadílko a pošlem to do nebes. Jinak určitě nás podpořte na Instagramu, dejte nám odběr, sdílejte nás, protože tohle si myslím, že stojí za to. Teďka tady máme už tu raketu Tomahawk, dáme si sem naše odpalovací zařízení, a.k.a. dva klacky a sníh. A odpalovači, můžeš asi pálit, si myslím. A zdrháme. Tak to bylo zajímavý, docela v pohodě, jak jsem říkal. Opravdu se tomu nic nestalo, protože ty rány vyletěly vlastně předkem, takže letadlo je úplně v pohodě, dáme si ještě jednu nebo dvě ty rakety Tomahawk, protože to mě opravdu bavilo tohle a zkusíme, jak daleko to tentokrát doletí. Po usnesení naší rady pro aviatiku jsme dospěli k závěru, že tohle z ty rakety Tomahawk vezmeme radši dvě, dáme je vedle sebe a uvidíme, jestli to letadlo třeba doletí dál než předtím, protože ten dolet nebyl úplně optimální, takže tam zkusíme dát dvě rakety a zkusíme zvýšit ten dolet, protože to by mohlo být celkem dobrý. Tak jo, jdem to tam přidělat. Nádhera, dámy a pánové, vidíte tadyhle dvojitou nálož. Přilepili jsme to lepenku, aby to hezky hořelo stejně. A zapálíme to společně a takhle to hezky poletí a doufáme, že to bude mít větší dolet než naše poslední letadlo, který se zabodlo třeba 10 metrů odtamtud. Odpalovač tady má náš letecký zapalovač s krásným motorem letadla, takže jdem na to. Tak odpalovač zapaluje. Nám hoří oba. Zdrháme. Wow. To bylo o něco úspěšnější než ten minulej. Jak to vypadá s naším letadlem? Nepoškozen jako vždycky. Přišel čas rozdělat Diablo a jdeme dát ty velký rachejtle. První z těch rachejtlí vezmeme tuhle tu ohnivou gráci, která se prodává jenom v setu, dřív se prodávala samostatně, bohužel už to neprodávají. A zase ji přidáme ke spodku našeho nového letadla, který tady máme úplně z brusu, nový krásně navleštěn. To starý uděláme jenom jako testovní na jeden pokus a jdeme na to. Odpalovač pálí. Gráci hoří, my se zdálujeme. Ty krásko!
Máme po letadle asi. Ježišmarja. Ježišmarja, chudák letadlo. Koukejte na něj. Nicméně my ten bordel samozřejmě sbíráme, nejsme prasata a uklidíme ho. Na začátku jste viděli ty dvě velký rachytle, které byly přidělané tady na křídlech. A my to chceme zkusit, ale nevíme, jestli to třeba neutrhne ty křídla. Takže si nejdřív vyzkoušíme tyhle ty dva tomahawky dát na křídla a uvidíme, co to s tím udělá. A pokud to bude fungovat, tak dáme na to nerozbitý letadlo a zkusíme tyhle ty dvě velký rachytle k tomu přidělat. Teď lepíme jeden, druhý, budou takhle zapálen na stejno a uvidíme, co se stane, když začnou lítat. Když nám hoří, tak jdeme radši dál. Aj. No, vidíme, že to asi fungovat úplně nebude. Dámy a pánové, dospěli jsme k závěru, že to asi fungovat nebude s těma dvěma rachytlama, ale nebojte se, my vás o to neuchodíme. My tam přidáme tu jednu velkou rachytli ze spoda, aby to bylo stejný, ba nejlepší. My bychom strašně rádi odendali tu výbušnou část, ale když to vyndáte, vidíte, že ona je zakomponovaná do toho, takže bychom to teď museli řezat a na to my tady čas nemáme a nemáme tady ani náladu na to, takže holce rozloučíme tamhle s naším letadílkem, nasadíme to tam a jdeme na pohřeb letadla. Když to se nasadíme takhle všechen tak půjde do toho letadla a to letadlo nám to rozškvaří, takže musíme bohužel sunat tohle tu hezkou věc na té rachejtli, která vlastně jenom na ozdobu a dáme tam takhle samotný ten motor s tou náloží. Paločan tady připravuje tuhle tu brutální raketku. My doufáme, že se vám tohle video líbilo, tohle je vrchol našeho videa. Dejte like, odběr, sdílejte, sledujte nás na Instagramu, protože tohle bude brutální. Držte nám palce, tohle neskoušejte doma rozhodně. Pyrotechniku nakupujte na pyroking.cz, odkaz v popisku. Držte nám palce, tohle jde, bude brutální. Wow. Tohle bylo úžasný. Dámy a pánové, my doufáme, že se vám tohle speciální video líbilo. Za nás je naprosto brutální. Letadlo přišlo o předek, takže se hezky snášelo, neletělo, což je trošku škoda. Nicméně nevadí. My do příště to trochu vylepšíme, že třeba tam necháme ten samotný motor, aby fakt letělo dopryč. Za celý tým odpalto vám moc děkujeme, že jste se koukali. No a u další videa nazdar. Tak, odpalovat zapaluje. Na to hří, tak my se tam zdáli trošku. Nám asi selhala, bych řekl. No, taková hodně krátká. Máme ještě jednu? Jestli chceš.